Dneska si upečeme chleba bez cukru. Já tady mám namíchaný tři mouky. Mám tady 30 gramů žitné mouky, 370 hrubý špaldový a 100 gramů pšeničný hladký. 400 gramů vody, sůl a kmín a půlka kvasnic. Prosím tě, ty kvasnice takhle rozdrolím do té vody. Nemusíš se bát, ono to trošku asi vzejde. I když je to v té vodě, nic se neděje. A čím žijou kvasnice moukou, takže já tam dám tady tuhle pšeničnou mouku. Takhle. Tak a teď je takhle, tu mouku se dám takhle na dno. Tak. Necháme to chvilku propracovat. Odpočnout ty kvasnice. Dáme si tam žličku soli. Hele, dávej si pozor, jak ta sůl solí, jo. Tady tahle ta moje solí jako hodně, takže já tam moc toho dávat nemusím. Takže tam dám jenom půlku normální žličky. A tady mi ukápla sůl, takže jednu polevku lžíci kmínu. Tak, necháme odpočnout chvilku ty kvasnice. A nebo ať to nezdržujem, můžeme to zamíchat, že jo? Jo, můžeme si to zamíchat. A naliješ to tam a ono ti to i tak ti to bude kvasit. Jo, nic se neděje. Ale musíš zase ty kvasnice mít pořádně rozmíchaný. Takhle asi nějak. Tak, uděláš si tady důlek. Promícháš si ty mouky. Uděláme si důlek, nalijeme tam ty kvasnice. gramů vody, jo, je to asi 450 ml. Tak, a jak to takhle máme, tak tam ještě dáme 2 lžičky oleje, teda lžíce, polévkové lžíce. Tak. A uděláme si z toho hladké těsto. Já použiju moji mašinu, takže vám to pak ukážu. Když máme takhle těsto krásně vymíchané, zaprášíš to prosím pěkně pšeničnou moukou a necháme to dobrou hodinu kynout. Já to ještě takhle oddělám z těch stěn, aby když to bude hezky kynout, tak aby už to kynulo jako v celku. Bude se ti zdát, že to těsto je takový řidší, ale toho se nelekej, protože špaldovka hodně saje. Jo? Tak, přikryješ utěrkou a necháš kynout. Dobrou hodinu. Po hodině kynutí, podívej se, já jsem s tím teď trošku klepla, tak mě to těsto takhle spadlo, ale nic se neboj, to zase vyskočí. Jo? Tak a teď, jak ho takhle máme, tak ho lehce takhle sděláme, propracujeme. Na pracovní plochu si nasypu tady tuhle tu mouku. Mám tady připravený ten pekáček, tak ten si taky takhle vysypu moukou už. Jo. Tak bude lepší, když takhle pocukruju jenom. Tak. Tady si vyklepnu to těsto. Písek je krásný. Hele, je to takový polotuhý těsto, jo? Tak se toho nelekejte. Tak a teď klasicky to zpracujeme, jo? Takže roztáhnout a popřekládat, jo? Tím pádem se do toho těsta dostane vzduch. Tak.
takhle. Tak a když ti to půjde a nebude se to moc lepit, tak to ještě jednou takhle popřekládáme. A ještě jednou. Tak. Protože je to těsto vlastně takový těžší, tak s tím moc neblbněte, jo. Jako jenom lehce, opravdu lehce, nějak to moc jako nehňásat. Tak a vždycky takhle se to jako jenom roztáhne. A teď už si uděláme tu poslední fázi, aby to byl prostě tak, takhle bochánek, jo, který dáme už na ten plech a necháme ho další hodinu vykynout, jo. Tak. Aby to bylo tou otočenou stranou, prosím, pěkně dole. Tak, zase přikryješ a necháme hodinu kynout. Tak, podívej, jak nám hezky chlebík nakynul. Teď prosím tě, si můžu doporučit moc tím neštěrchej, protože ti to jinak zase spadne. Teď si vezmu, tady si musím najít někde tu žiletku a nakrojíme si to, jo. Tady. Žiletkou si tady takhle uděláme řez a druhý řez a teď se to prosím pěkně dá péct. Na 200 stupňů. Tak. A předehřeješ si troubu, můžeš si do ní dát hned se studenou vodou. Tak, teď jak jsem to nařízla, vidíš, že to trošičku spadlo, takže to ještě chviličku necháme. Mezitím si rozehřeju troubu. Tak, teď jsem to nechala trošku, vidíš, že on zase jako se postavil. Na 220 stupňů 25 minut, prosím, pěkně pečeme. Potom to stáhneme na 200 a budeme péct už jenom 15 minut kvůli korčičce. Nezapomeň si dát tu misku s vodou do té trouby. Tak přátelé, tak to vypadá náš chlebík. Po našem pečení, hele, on se mi tady přilepil, člověče. To nevadí. Tak, takhle vypadá nádherně. Necháme ho, podívej se, jako vypadá dobře, akorát, že prostě tady z ty špaldový mouky a tak oni ty chleby takhle prostě spadnou, no, oni jsou takový jako placky, ale tady podívej se, jo, na tom kousku vydroleným, to vypadá, že to bude dobrý, dobrý, vláčnej, hele, dobrý bude, tak, přátelé, necháme ho vychladnout, a potom si ho samozřejmě zakrojíme. Tak. Trošičku nám chlebík schladnul, takže já ho rozkrojím. On je teda studený jenom na povrchu, vevnitř je teplej, ale podívej. Jo. Tady je teda raněnej, protože nám to tam zůstalo. Ale podívej se. Jo, já si myslím, že jako fakt dobrý. Takže prosím vás, přátelé, já si hned ukrojím takhle plátek. Ještě kouřícího se chleba. Dám si ho s máslíčkem, protože nejlepší je samozřejmě čerstvý chleba. Tak, pečte si doma, co to dá a mějte se pěkně. A u příštího videa zase čau.